Čus byl lidi, zdraví vás Poppy.cz a vítejte u dalšího dílu, tentokrát ze hry Agario. A mám tady dva hosty, Toxika a Nekita, pozdravte. Ahoj. Ahoj. No, tak jdeme hrát. Kde se sejdem? Pravý spodní roh. Levej. Tady je hodně, tady je hodně botů strašně. Bam. Teď jsem se zrovna rozpojil. Já jdu po delfínkovi, najdu. A budeme se snažit, aby jsem byl první. Tak jo. A proč? Tak protože točíme. Budeme se podporovat. Kdo bude malej? Mě někdo krmí. Jsem v pravém dolním rohu. Já tam jedu. Dvojčemu sežeru. Tak ne. Jo, jsem napravo. Jsem napravo. No, Tebe sežrali? Jo. Tak já jsem teď... Ne. Ona a já jsme jako hovínko toč. Ty jo. Moc nemám peněz. Tak pojď do pravýho. Jak on si dejchá. Tyjo. Moc nemám peněz. Takový tyjo. Nekite, kde seš? Mě zabili. No. Yes, teď jsem se zachránil. Hele, Poppy. Čau. Čau. Kámo, já jsem se tak brutálně zachránil. To pak uvidíš. Papej nejdřív bombonky. A nebo boty. On ty jsi skoupil skin. Jo. Hele, já ti dám bombonky, aby jsme ho mohli Hele. papat. Mě zrovna zmizel. Ten úplně se Sežeru tě, jo. Ne, nesežereš. Tak ne, no. Já už... Bacha pryč. Sežralo tě Víko a mě taky. Já To je vím. Viko. Mhm. Tygr. Hamza. První je nějaký TVT Hamza. A Hamza, ten je druhý. Před chvíli byl první. Už je první zas. Oni se určitě perou o Jsem v své pravém bohatství. dolním rohu. Kde jste vy? Kam čekej. Já už tam jdu, do pravého. Teď jsem totiž spadnul, teda... Kdo nezná Agario, tak je to úplně jednoduchá hra, jste kulička a žerete ostatní kuličky. A nebo je to noob. A oni vás žerou. Ano, a oni nás... No tak cílem této hry je sežrat nějakého hráče. Dřív než on vás sežere, je to takové brutální, víte? Jo. A musíte vlastně být... Můžete být první na serveru. Ne. Po mně jde vesmír. Ne. Já jsem u prvního. Proč všichni jdou teď po mně? Ne, Já nevím, teďka všichni jdou. já jsem u prvního hovínka. Jsou Ne, tady. on se rozpojil, on se celý rozpojil. On na ní někdo dal bombičku. Mě lepší, Ještě jsou. když je někdo Hele, rozpojí. no No, tak- se někdo rozpojí! Ne! Agario. On tě sežral. Ne, ale je na malý kousíčky, ale i na nějaký velký. Ale docela se bojím. Bam. Jo, 197 skóre. Sám doma 197 skóre. Hej, on mi sežral půlku. On mě sežral. Tady jsou Já úplně vlastně- nějaký malý nájezdy malých kolon.
Tady jsou úplně takový mini kuličky a oni úplně nájezdy. Já mám 218 skóre. Já mám 200. Já mám 200. Já 200. Já 246. Tamhle to sežeru. Počkej, tamhle to. Hráči, radím Tady vám. je milion botů. Hráči, radím vám. Celý rozpojte. A pak vás sežerou. To je prostě brutální. Hele, Poppy. Ten Ne, hele, je on- krmič. Ano, on mě krmí. Máťo, Sežereš ho, jo? Sežereš. Já ho sežeru. Tak tady Já mám máš. 540. Honcik, já mám 500. Bacha, on mě sežral. Já jsem ho Honcik, viděl. já mám 556 skóre. Bloody. Já jsem... Protože tady je strašně moc botů. Já vím, ono jich je přemnoženo úplně. Oni jdou vraždit Honziku. Hele, tady teď lítají. se tady někdo hoví. Máťo, Teď tady musíš někdo mě dává. nakrmit. Ne, on mě už někdo tady zabil. Já tě stejně nepokrmím. O, tak já se expím jako král. Útoky Bam. botů. Je to krá... Bacha, útoky botů. 760 skóre mám. Jestli se prostě... Tohle nejsou útoky, tohle je vražda. Jestli prostě umřu, tak Tohle já je kolonizace úplně, wow. někoho zavraždím. Ne, chyťte toho bota. A další bot. Ona a já... Prostě tady jsou boti a oni jedou. Cože tady je tolik botů? Ano, Oni jestli tady chodí chcete furt mít... boti na jedno, Jestli to tady samý chcete mít místo. boty, tak musíte... To Si musíte koupit dát... sandále. Ne, party, prostě musíte party. Víte, party Ty prostě. boti chodí do nějakých lidí prostě. Ne, ale oni mají naměřeno, aby se spojil a pak tě sežrali. Cože? A co No, oni jakoby vyberou nějaký bod a pak tam všichni ty boti... Nazdar, nakrm mě. Jo. Nevím, jestli se potkáme všichni. Ještě. Ne, já se bojím toho Jumba, počkej. Jo, dík. On mě krmí. Tady Tak to- taky krmič. Ne! Ne! Co to? Hele, já teď u něj jsem, to jste mi nemohli říct, že jste u takového purpurového Já jsem u něj Hociku, znova. já umřel. já A to nevím. není řeřicha. Ale proč já zrovna? Měl jsem něco 800, já to nepochopím. Proč zrovna já? Protože jsi byl největší. Pomoc, teď podporuje. A já bych se moc sežral. Hovínkovač, ne, hovínkovači. Všichni boti tam jdou. Chyťte je. Že jo, tady Ano, tady ten je prostě vražedný. Ten mě ten purpurovej podporuje, ale Teď kámo, tady je přemnoženo botů. já že vím, teď jo, jsem tam byl. Honci, kde jsi? Hmm. Tady! Jako Nesežer. koukej těch botů všude. Já je chci. Najezdy botů. 110 skóre. Za chvíli asi končíme. Ale já budu hrát. Koj. Počkej. Hele, U čeho jste? Kde jste? U toho, co tě zabil. Honcik, pozor, TV Sirius. TVT Sirius. Tak to je ale tenhle a já u něj teď jsem. Je, čau TVT Ale Sirius. my nejsme jakoby úplně u něj. On mě sežral, My chytáme boty. Ano, akorát už já. Ne, mě žere TVT Sirius. Mě sežral. Teď to musím chytit. Bacha, zvětšil se, ale je... Piggy Pop je vody. Já mám 300 skore. Díte, to ještě zvládnem. Máťo! A pomoc, sežral mě. Nesežral. A jo, hele, troll, To jsem já, Máťo. já vím, ale tenhle. Takže A kde lidi, jsi já ty? se s váma loučím. Proč? Takže, no, za chvilku končíme stejně. Já ne. No, já taky ne, ale jako video končí. Jo.
Takže